Ve středu 25. července 2018 na letišti Točná v 6 hodin odpoledne odstartovala mise pilota Romana Kramaříka, okřídlený lev. Jde o pokus o první sólový oblet světa československým pilotem. Romana Kramaříka mimo jiné inspirovaly knihy Jana Antonína Bati o jeho leteckých obchodních cestách. Při slavnostním odletu z Točné ho doprovázela skupina letadel, včetně restaurované Elektry, se kterou Baťa létal. Celý projekt naplánoval Roman Kramařík na letošní rok také kvůli výročí 100 let od založení Československa. Jedním z těch motivů nebo inspirací byla Baťova Elektra a příběh knížka, kterou o té první velké cestě vydal Jan Antonín Baťa. A pak se k tomu přidalo to, že tohle letadlo shodou okolností má OKTGM imatrikulaci, to, že se blížilo stoleté výročí vzniku Československa, a to všechno tak nějak dohromady zamícháno dalo to rozhodnutí, že ten správný čas pro uskutečnění tohoto obletu je teď. Před pilotem Romanem Kramaříkem je trasa v délce zhruba 47 000 km. Na své cestě poletí přes 3 kontinenty a 3 oceány. Trasa v té finální podobě je ta nejsevernější varianta, co vůbec byla, z Čech přes Srbsko, Jordánsko, Spojené arabské emiráty, Indie, Thajsko, Japonsko, USA, Kanada a přes Azorské ostrovy, Velkou Británii do Prahy zpátky. Plánování jednotlivých přistání, tankování paliva a získávání potřebných povolení si vzali na starost profesionálové ze společnosti ABS Jets. Na přípravách se podílel zhruba 10členný tým, který těžil ze zkušeností s podobnými expedicemi. A v plánu jsou v podstatě každodenní telefonáty našeho dispečingu s Romanem Kramaříkem, kde by vlastně měl probíhat nějaký briefing o tom, co zrovna na ten den se chystá, takže samozřejmě počítáme s tím, že poskytneme i nějakou podporu lidskou v rámci toho telefonátu. Na letadle jsou uvedena loga partnerů, kteří projekt podpořili. Dále jsou zde přispěvovatelé v kampani na Hit-Hitu, kteří si vybrali odměnu umístění jména na letadlo a v neposlední řadě také jména dětí z dětských domovů, které poslali pilotovi obrázek na témata s letem souvisejícími. Autoři nejhezčích obrázků vyhrají vyhlídkový let s Romanem Kramaříkem. A na závěr ještě vzkaz Romana Kramaříka jeho fanouškům. Pokud chtějí také pomoct šířit dobré jméno českého letectví a pomoct tomu, aby z tohohle vzniklo co nejvíc dobrých mediálních výstupů, tak ať přispějí na Hit-Hitu. Mají ještě pár dní, než skončí kampaň, a můžou za to dostat lecjaké zajímavé odměny. Jako je tam.